Podle mě on by si nic nedělal. Našel by podle mě taky ten pak. Ale jsme měli namáchaný pokoj. Tady po stole, že? A on byl vždycky. Tam byl pokoj, že? Na kolečka jsme se tak posílali každý. Já jsem to nemohl. Tak ono se tě vlastně nějak otevřelo. Že v pojíce, oni tam měli dvě bundy a už ten to stalo. My tam všechny bordel, úplně všechno na taky se pověděli. Ale víš, jak Jarenova puta, úplně těžká krám, on tam vlastnil to autem. Autem, ne, to je